Slavnosti na vlastně prvním ročníku, protože minulý rok to byl takový testovací nultý ročník. Teďko máme oficiálně první, ale i tak k nám buďte schovývaví. Nějak se to všechno učíme, nějak to všechno dáváme dokupy. Každopádně jsme moc rádi, že jste tady. Doufáme, že vás během dne nebudeme nudit, že vás přijde taky víc. Máme tady výstavu zemědělských strojů po naší pravé straně. Jsou tam opravdu krásné mašiny, jsou tam dokonce i vozy, které jeli Gumbalkan. Máme tady pana Stuchlíka, včelaře. Máme tady malování na obličej po pravé straně i po levé straně. Jirka Augustin tady zastupuje myslivce, můžete si zastřílet ze vzduchovky. Máme tady výborné jídlo, pití, máme tady salátko, které bude za malou chviličku. Máme tady taky Peťuličku, který je se mnou jako pořadatel a kterému teď předávám slovo. Dobrý den, přátelé. Kuba už řekl skoro všechno, co jsme chtěli říct, ale já to vezmu trošku obsáhleji. Vevnitř si můžete zakoupit od pana Jilka, jeho přítelkyně, krásné ozdobičky pro děti, do vlásku, hřebínky, věnečky. Mají to moc krásné a chtěl bych jim poděkovat za výzdobu, kterou oni nám udělali. Celé to všechno vyzdobili. Vyzdobili nám i kostel na zítřejší mši. Taky vevnitř můžete si zakoupit produkty z Kruty Svinov, vajíca, dožínkové koláče, jsou dva druhy, jedny stražnické, které pekla moje maminka, a potom z Istebníka, bo v Řesnici sedláci hospodaří i v Istebníku, to musíme kolonizovat, jo. A těm strojům bych vám chtěl jenom říct, každý rok, tu teda máme tady po druhé, jsou tady opravdu skvosty, zejména secí stroj, potom fast track, to je ten žlutý traktor, jo, kombajn. Nesmím zapomenout, že jsou na kačáku, že se plaví místní skauti, takže kdyby nějaké dítko se chtělo svést na lodičce, dole na kačáku se může povozit. A možná už tam bude i Petr Barta se svým koníkem a můžou se děti svést na koníkovi kolem kačáku nebo tady kolem dokola. No je to asi vše, tak já vám přeju pěknou zábavu. Nicméně přeju vám krásnou zábavu. Je tady hodně pití, jídla, bavte se krásně a připomínám, v 17.00 bude zemědělský kvíz o velmi zajímavé ceny. Slepky ti zanášajú, koza nedojí, fidly jsou zapichnuté, týdeň na hnoji. A i když není středa, chlapa je tu třeba, víš co udělaj, ty sa dcerko kají. Čkartivá
mrzlu kaju, krála nechceš hrát. Starostí z toho v noci už nemůžeš spát. A i když není středa, chlapa je tu třeba. Víš, co udělaj, ty srdce pokaj. Thank you.
Fuck.